Okem Kosmasu jsme zašli do kavárny Park za kavárnici s spisovatelkou Evou Prchalovou, která vydala knížku Cesta svatým výtahem. Je to knížka pro děti a výtah hraje dost důležitou roli. Zrovna mě někdo nějak, já nevím, jestli to bylo možná tam Michačko, nebo někdo mě
inspiroval tím, že se mám podívat na ty stránky toho Hedvitu a jestli to tam chci zkusit, nebo jestli to tam chci zkusit zleva. No, si řekl, že proč ne? My jsme oslovili hodně naše přátelé, rodiny, známí a ty jako prostě automaticky tak nějak jakoby nás chtěli podpořit a šířili dál tu zprávu, takže překvapivě to docela snadno vlastně šlo. Ono se to nedá tak úplně snadno říct, protože mám pocit, že ta knížka jakoby nabízí víc interpretací. Primárně nebo takový úplně jakoby tím nejjednodušším způsobem, když se to pokusím přiblížit, tak je to příběh tři dětí, jsou dva bratři, 8 a 13 let a kamarádka, s kterou se nám potkají v plovárně, Arna Marna, který je 11. A je to prázdninový příběh, kdy děti z velkého města dostanou šanci odjet někam do přírody. Rodičům se chodí do práce a nemění se na to jedna jako dovolenou hoře. Oni nemají nějakou babičku někde na venkově, za kterou mluví. A jsou odkazaný vlastně na to džungli toho velkoměsta a spání. A tady v tuhle chvíli, kdy propadají takový určitý melancholii, řekněme, z té situace, tak se ukáže, že vítah v domě, v které bydlí, je kouzelný a že prostřednictvím toho vítahu se můžou dostat do místa, kam by se normálně nedostali. A to nejenom jako do těch příjemných míst, po kterých toužejí, ale i třeba do míst, které nějakým způsobem souvisí s jejich charakterem nebo s nějakými třeba jejich úzkostí. A jenomže v tom výtahu se potom ten výtah samozřejmě se vždycky vrátí zpátky do té reality, ale ta zápletka je taková, že se v jednu chvíli Arna Marna, která se s tím výtahem nevrátí do té reality a vlastně následuje další část toho příběhu, která už se nahrává v tom výtahu, ale odehrává se na cestě, kdy ty bratři se pokouší tu Arnu najít. A je to taková vlastně iniciační cesta, kdy mají dělat určitou zkušenost životní a